Takže ahojte lidi, já vás vítám u nového videa a dneska si zahrajeme mrazíka. Páňo Ivane, jen se podívej na mě, šaty mám vyšívané a jsou celé hedvábné. To se nezdá, ale mrazík je fakt dobrý. No, nebudu to už obketávat a rovnou půjdeme. Počkat, já mám nápad. Jinak asi jste si všimli, že mám skin od Pokece, koupil jsem si ho, akorát aby si lidi nemysleli, že jsem Pokec, tak jsem si dal trošku jiný. To máte chápu. Jo, máme se dobře. To je dobře, protože já se mám nejhůř, to snad ne. A proč? Konečně se upříš, no, nebudu to obkocávat a jdeme skákat. Super. Tak ještě jednou. Já celý video nebudu už mluvit, já to chci už tryhardit. Ale mrazík byl třeba mega dobrý, sice už se ho nemůžu pustit, ale můžu si aspoň na YouTube pustit remixy. Páňo Ivane, jen se podívej na mě. Až teď zjistil, že v půlce videa se mi vyplo natáčení. A tak tohle bude konec asi, tak. Můžu přestat furt padat? Ale tak si to nebudu dávat klona, aby zbytečně tepnul tady, aby byl ve vzduchu, protože už to stejně budu líbovat. Takže jestli jste na video, tak dejte like a čau. Čau, čau.